ještě jednou dobrý den i na mikrofon. Vítám vás na našem panelu týkajícího se aktivního otcovství. Moje jméno je Lukáš Talpa. Já věřím, že jste toho v průběhu dne, i pokud jste tu byli včera, už slyšeli velkou spoustu. Téma aktivního otcovství, koukám, zajímá především ženy, což je velmi zajímavé a myslím si, že vlastně pro muže nakonec i dost přínosné. Já věřím, že to i v té diskuze vyplyne, že v podpoře aktivního otcovství mají velkou roli právě ženy. Moje jméno je Lukáš Talpa, budu moderovat tuto panelovou diskuzi. Rovnou předesílám, že mojí snahou bude dát nejvíc prostoru vám, abyste se mohli ptát. Myslím, že jste sem nepřišli hlavně kvůli tomu, abyste slyšeli mluvit moudré lidi z toho, co se někde naučili, ale budete chtít slyšet odpovědi na vaše otázky. A myslím si, že to, co my víme, tak se dá kolikrát dohledat někde na webu, co jsme kde publikovali a prezentovali. Já tu reprezentuji v tuhle chvíli Ligu otevřených mužů. Liga otevřených mužů vznikla v roce 2006 a od samotného začátku se věnuje tématu aktivního otcovství. Snažíme se podporovat a motivovat muže k tomu, aby byli aktivními pečovateli, aby se do péče o děti zapojovali již od prvopočátku, kdy se dítě narodí. Realizovali jsme několik projektů, jednak projekt Táta na plný úvazek, kdy jsme propagovali to, aby muži chodili i na rodičovskou dovolenou, což jsem moc rád, že tady máme i zástupce mezi muži, který je na rodičovské dovolené. I já mám tu zkušenost, byť jen velmi krátkou. Pracovali jsme se zaměstnavateli, snažili jsme se motivovat, aby dělali nějaké kroky směrem ku podpoře aktivního otcovství u svých zaměstnavatelů a jsme realizovali několik výzkumů. Takže máme i nějaká data, ale myslím si, že na to jsou tady povolenější, aby citovali sociologické výzkumy a průzkumy. Tak tolik za mě. Jo, když už teda mluvíme o aktivním otcovství, tak jsem otcem dvou dcer, 15 a 9 leté, takže když budu mluvit o otcovství, tak nějakou zkušenost přece jen mám. Tak tolik za mě. Já dám kolegům v panelu možnost, aby se představili sami. Já jsem na úvod jim říkal, že bych to stejně zkazil, kdybych je měl představovat, takže bude úplně nejlepší, když řeknou oni své jméno a vlastně z jakého úhlu budou k tématu přistupovat. Tak jo, dobré dopoledne, děkuji za slovo. Mé jméno je Jan Baláč, jsem pracuji na Ministerstvu práce a sociálních věcí na pozici náměstka ministryně, ale pro oblast ekonomickou a ICT. Jsem otcem dvou dcer, kterým je 5 let a 3,5 roku. A obě dcery chodí do školky, do dětské skupiny někdy od 15 měsíců přibližně, tak to jenom dává nějaký kontext o tom, jak doma jak fungujeme nebo uvažujeme o práci ženy, o muže. Na rodičovské jsem teda nebyl. A můj přístup teda, nebo k této diskuzi bude takhle praktický z pozice otce dvou dětí, malých dětí, ne tolik z pozice zástupce ministerstva, protože neřeším tolik věcné změny nebo změny zákona, ale spíš rozpočty a IT. Tady jsem na ministerstvu krátce, jsem na ministerstvu od března, takže tady uvítám jakékoliv připomínky či podněty v téhleté oblasti. Tak těším se na diskuzi. Dobrý den, moje jméno je Tomáš Hejkal, pracuji také na Ministerstvu práce a sociálních věcí, a to v odboru sociálního pojištění, konkrétně na úseku nemocenského pojištění. Takže nejvíc z tohoto tématu se dotýkají peněžitá pomoc v mateřství, která ačkoliv se jmenuje peněžitá pomoc v mateřství, tak ji může čerpat i muž. A další dávkou, která se toho dotýká, je otcovské, což je nová dávka zavedená v loňském roce. Jinak teda jsem také otec dvou dětí a vzhledem k svému věku už i dědečkem mám 5 vnoučat. Tak
jenom pro zajímavost. Takže k tomu budu přistupovat tak z hlediska prostě toho svého oboru a můžete se v této oblasti teda na něco ptát. Dobrý den, já se jmenuji Čejka Jan a jsem na rodičáku. Už třetí rok, mám dvě dcery, starší Luci, mladší Karolínu, s oběma jsem byl vlastně od začátku do teď, by se dalo říct, i když samozřejmě Zuzka, manželka moje a jejich máma, s nima byla na tom začátku víc teda samozřejmě. Jsem na tom rodičáku už, jak jsem říkal, tři roky a to je asi tak všechno, co k tomu teďka budu říkat. Takže dobrý den, já se jmenuji Hana Friedlandrová a pracuji ve společnosti, ve výzkumné společnosti Nielsen Atmosphere a jako výzkumná pracovnice tady. A jsem zde hlavně díky tomu, že jsem jednak dlouhodobě spolupracujeme na různých výzkumných projektech s Ligou otevřených mužů a v roce 2009 jsem měla tu čest realizovat a vést poměrně rozsáhlý výzkumný projekt s názvem Podoby aktivního otcovství ve spolupráci teda s Ligou otevřených mužů, Ministerstvem práce sociálních věcí a za podpory evropských strukturálních fondů. A myslím si, že tenhle projekt přinesl mnoho zajímavých informací v této oblasti, protože zmapoval nejenom tu míru zapojení českých otců do těch každodenních aktivit spojených s péčí o nezletilé děti, ale myslím si, že přinesl i zajímavý pohled z pozice zaměstnavatelů a z hlediska nějakých benefitů, které vlastně nabízejí otcům tak, aby mohli lépe sladit pracovní a rodinný život. A závěrem taky ještě bych svého představení řekla, já jsem matkou tří dětí, z toho dvou synů, takže protože my výzkumníci víme, že je velmi důležité pro rozvoj vlastně takového toho aktivního přístupu je to domácí a rodinné prostředí, tak se samozřejmě snažím vychovávat své dva syny tak, aby z nich také jednou třeba byli otcové, kteří se zapojují. Dobrý den, já se jmenuji Zora Javorská a jsem tady za neziskovou organizaci Nesehnutí, která se vlastně aktivnímu otcovství věnuje, skoro bych řekla, nejdýl v Česku z toho pohledu aktivistického. A já jsem měla tu čest, jako začít tam pracovat právě na projektu aktivní otcovství, ke kterému jsme vydali brožurku. Já jsem si dovolila vám tady přinést a letáčky a je k tomu taková výstava. A je to z roku 2007, takže už je to opravdu docela dlouho. Ale to není jediný můj příspěvek, protože v současné době mám druhou dceru, která má rok, ze kterou je můj muž na rodičovské dovolené. A já vedu lesní školku v Kunštátě, což je tady 40 kilometrů blíž, takže jsem jakoby zaměstnaná. A přišlo mi takový plus, v rámci Nesehnutí jsem ještě organizovala, nebo organizuju, před měsícem byl poslední roční konference aktivní rodičovství, kde jsme se jako každý, byl to devátý ročník a snažili jsme se vlastně vždycky jakoby tam mít jedno nebo dvě témata pro muže, který se týkají fakt jich a jakoby řešit tu jejich stránku té péče. A z toho mám spoustu různých kontaktů a zajímavých informací, které kdyby vás zajímaly, tak můžu později o tom mluvit. Ale to, co vám chci říct, jakoby nejaktuálnější je, že jsem se v neděli vrátila z exkurze z Norska, kde jsme měli výměnu, v rámci Erasmus Plus jsme měli výměnu s lesníma školkama v Norsku. A největší, co mě nejvíc zaujalo a co je podle mě zásadní pro celou tu dnešní debatu je, že jako 60% zaměstnanců v lesní školce v Norsku jsou muži. A ne muži 25, ale muži 55, který v té školce pracují 24 let. A tohle mně přijde jako jedna z úplně jako zásadních věcí, že je to prostě úplná norma v té společnosti. A není to nic speciální, není to nic, co se nějak oslavuje, co je jako zvláštní, je to prostě normální. A to si myslím, že je to, kam bychom měli co nejdřív dospět z mého pohledu. Dobrý den, já jsem Iva Šmídová, děkuji za pozvání do tohohle panelu. Jsem z katedry sociologie Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně a zhruba je to 18 let zpátky, co jsem dělala spolu s týmem kolegů a kolegyň výzkum otců na rodičovské dovolené.
A zhruba před 15 lety jsme dělali výzkum otců u porodu, tak to je to, co mě částečně kvalifikuje pro tenhle panel. A jinak od roku 96-7 se systematicky věnuji výzkumu mužů a maskulinit, takže to možná ještě taky. Tak vám. Tak vám. Teď? Už mě slyšíte? Přes mikrofon mě slyšíte? Tak je to výborný. Podařilo se mi předvést své technické dovednosti. Moc děkuju všem, že jste se takhle pěkně představili. Já jsem moc rád, že Ministerstvo práce poskytlo prostor pro tento panel. Vlastně i v tom předchozím panelu, který tady byl a vlastně se týkal otázek kolem rozvodu, tak se tu a tam o mužích v roli otců, otců pečovatelů mluvilo se o tom, jak důležité je, aby tátové se zapojovali do péče co nejdříve. Naše společnost prochází v tomhle směru poměrně velkým vývojem. Když začnu tím, že vlastně muži dlouhou dobu ani nemohli být u porodu přítomní, což je vlastně možnost posledních, vlastně někdy od roku 1991, od roku 2001 muži mohou být na rodičovské dovolené a pak se poměrně dlouho usilovalo o to, aby vůbec vznikla nějaká dávka nebo nějaká cílená podpora pro muže a vlastně teprve od loňského roku máme takovou první vlaštovku, která míří právě jenom k mužům a to je právě dávka otcovské dovolené. Takže začíná se to téma opravdu do té společnosti dostávat, čím dál tím víc o tom slyšíme. A z naší zkušenosti v LOMu víme, že muži se chtějí podílet na péči o děti. A věřím, že budeme mít i příležitost tady mezi sebou si popovídat o tom, jaké vnímáme ty kroky k tomu, aby jsme víc podpořili muže v tom, aby mohli se do péče o děti více zapojovat, anebo na druhou stranu, co nám mužům v tom vlastně brání. Ale než se do toho pustíme, tak já bych požádal panelisty, jestli by každý za sebe zodpověděl na otázku, co to je aktivní otcovství a jak vnímá společnost. Protože se tady o aktivním otcovství mluví, tak pojďme si to definovat, ať víme, o čem mluvíme. Začneme z druhé strany, chcete mikrofon? Já sama, když jsem dělala ten výzkum otců na rodičovské dovolené, tak jsem se tomu termínu aktivní otcovství vyhýbala. I z toho důvodu, že výzkumy z 80. 70. let ukázaly, že aktivní otcovství tady bylo vždycky. Že to jsou ti tátové, kteří o víkendu vezmou děti ven, připraví pro ně nějaké volnočasové aktivity. A to je pořád super, ale vlastně ta změna v genderových vztazích, která je do jisté míry poptávaná, je právě v jejich výrazně silnějším zapojení do každodennosti, do každodenní péče, starosti. Takže když jsme publikovali tu knížku z toho výzkumu pečujících otcovství, tak jsem to nazvala pečovatelská otcovství. A pro mě teda aktivní otcovství jsou ti tátové, kteří tak jako berou děti ven. A to, ty pečovatelské formy otcovství jsou ty, kde jsou v podstatě zastupitelný se svojí partnerkou nebo partnerem, ale zároveň jsou zastupitelný svým osobnostně originálním způsobem. Určitě existuje spoustu definic. Mně přijde, že zase je důležité se zamyslet nad tím, proč to teda vůbec jakoby vypichujeme, že kdyby jakoby z mýho pohledu ta ideální varianta je otcovství jako takový, který jakoby je aktivní sama o sobě, že tam nemusí ta předpona jakoby být a je z mýho pohledu je to jako domluva té rodiny nebo toho páru jakoby na tom, jak se chcou podílet o péči o děti, ideálně od začátku, což i tenhle panel asi k tomu spěje, že to v Česku zatím není prostě ten standard, ale já bych chtěla dospět k tomu, aby třeba moje děti už nemuseli vůbec tohle termín používat, aby to bylo jako samozřejmé. Tak já souhlasím s tím, že ten termín samozřejmě není možné definovat nějakým způsobem jednoznačně.
My jsme s ním nějakým způsobem operovali v těch našich výzkumech. Ptali jsme se na aktivní otcovství a na aktivní zapojení vlastně mužů otců do těch každodenních činností, do každodenní péče o děti a zahrnovalo to teda nejenom to hraní a braní dětí ven, ale samozřejmě i přebalování a krmení dětí a prostě tuhle tu péči. Takže nás tenkrát v tom výzkumu celkem za to překvapilo, že to povědomí vůbec o tom aktivním otcovství v tom roce 2009 třeba u těch personalistů bylo poměrně nízké. Já myslím, že tuším, že to bylo kolem 30% personalistů, kteří deklarovali, že vůbec má nějaké povědomí, co tento pojem zahrnuje a také nás relativně překvapilo, že i ta snaha dozvědět se o tom třeba něco víc, jako jakým způsobem se podporuje to zapojení těch otců do těch každodenních činností v zahraničí, tak ta snaha ze strany personalistů byla také poměrně nízká. Já jsem si, nebo aspoň mám ten pocit, že už dávno jsem si všiml, že jako péče o děti není žádná sranda. A teď vlastně fakt upřímně musím říct, že jsem se přesvědčil o tom, že je to vlastně daleko ještě těžší, než jsem si myslel, že to bude. A když bych měl říct, jako co si představuju pod tím pojmem, který jsem nikdy jako nepoužíval, vlastně jsem ho ani moc neslyšel, tak je to vlastně jako v uvozovkách zkusit si to, ale zkusit si to v té zátěži, kterou opravdu nese ten člověk, který se o ty děti stará jako od rána do večera. A ideálně třeba po dobu několika dnů nebo i týdnu, jo? Protože tam teprve vlastně pozná, co to všechno obnáší a určitě ho spousta věcí překvapí, který prostě jsou těžký, někdy téměř jako nemožný. A tuhle tu zkušenost si myslím, že nemůže jakoby prodělat člověk, který fakt na tom rodičáku není nějakou delší dobu. Myslím, že ten chlap nikdy nemůže mít zážitek porodu, že jo, nebo kojení, ale v podstatě všechno ostatní jako si může zkusit. A to je podle mě to aktivní otcovství, že to vyzkouší úplně jako na plný koule. Tak já bych řekl, že jako aktivní otcovství vlastně znamená překonání nějakých těch stereotypů vžitých, kdy byla nějaká pevně daná třeba náboženskými pravidly a dosavadními morálními pravidly, kdy prostě před pár lety, když si vzpomenete, tak jako vidět muže s kočárkem, to byla rarita, ještě spíš se nad tím podivovali, někteří i usmívali a podobně. Takže je to vlastně překonání těch vžitých zajetých kolejí a tak, jak už tady zaznělo o nějakým tom Norsku nebo kde to bylo, tak tam je to prostě společensky přijatelná činnost a tady ještě doznívají jako ty prvky z minulosti, tak aktivní otcovství je překonat tuto bariéru. Tak ono s definicema je to vždycky těžké, ale mně se asi líbí to, co říkala kolegyně na začátku, nějaká ta zastupitelnost vzájemná těch dvou rodičů, takže jako v mém případě to znamená teda, že když není žena doma, tak ráno ty děti jako nejenom obleču, ale učešu, to třeba to je jako... že do té školky... Že vám skáču do řeči. Ve školce u nás vždycky poznali, kdy jsem česal já a kdy česala manželka. To oni poznají. To je... A potom, že jo, teda jako do té školky jako odvedu, pak pro ně přijdu, večer uvařím večeři, kvalitativně teda jako stejnou, jako by uvařila žena, takže jenom jako nenamažu rohlík s máslem. Takže takhle nějak teda jako si představu aktivní otcovství. Vlastně myslím si, že ty děti jakoby výrazným způsobem se nemají jako ani hůř, ani líp, když jsou se mnou, než když jsou se ženou. Jako, ani třeba líp v tom, že by jakoby měli víc
telefonů nebo iPadů, nebo jako, jo, takže takhle nějak. No, funguje domluva, což je výborný. Když budu držet termín pečující otcovství, často se i tady vlastně se toho dotýkáme, se to do nějaké míry zužuje na období rodičovská dovolená nebo péče o předškolní děti. A přitom je tam veliká část až do 18 nebo 26 let a tam si myslím, že pořád, a nemluvě o tom, že tátou nikdo nepřestává být, dokud má děti, a pak se pomalinku překlápí do dědečkovství, jak už tady taky zaznělo. Nicméně pokud se vrátím přece jen k tomu období rodičovské dovolené, tak my jsme si v jednom výzkumu jsme se ptali, jaký zájem mají muži jít na rodičovskou dovolenou. A ukázalo se, že na rodičovskou dovolenou, o tom, jako jít na rodičovskou dovolenou, by uvažovalo až 48% mužů, kdyby se jim dítě narodilo v dohledné době. A asi víte, že reálně mezi těmi, kdo pobírají rodičovský příspěvek, tak je plus minus 1,5% otců. To znamená, tam nám někde lítá více jak 40%. A i přesto, že tady nějaké ty snahy jsou o to podpořit muže a jsou tu dobré příklady mužů, kteří byli na rodičovské dovolené, tak pořád tam těch 40% chybí, aby jsme se spojili s tím, co jsme deklarovali v tom výzkumu, že bychom chtěli. A takový ten poslední pokus z mé strany vrátit mikrofon zase na druhou stranu, abyste všichni mohli zodpovědět, a pak už dám slovo vám. Co si myslíte, že by podpořilo to, aby muži mohli se více podílet na péči, když chtějí, ale nedaří se to. Míním třeba rodičovskou dovolenou, aby mohli trávit větší dobu s dětmi v tom období, řekněme, prvních 2-3 let. Co by tomu pomohlo? Jo, já přemýšlím teďka, jak moc tady být jako svůj a možná trochu kontroverzní. A jak moc být za ministerstvo? Tohle teď nebude oficiální stanovisko ministerstva. Já teda vlastně nevím, co je na té rodičovské jako tak skvělé. Jo. Mě to, když to řeknu, jako přijde trochu jako nutné zlo. Jo. Aspoň takhle jsem to jako i navnímal od své ženy. Ta prostě z rodičovské jako chtěla jakoby co nejdřív do práce. A chápu, že jsou jiné ženy, které si to doma s dětma užívají, nebo muži, ale myslím si, že je nemalá část lidí, pro které to není jako nic moc super. To je kvituju jenom to, co říkal kolega Honza Čejka, teda je to takhle, že to je prostě hodně práce. Já jsem na rodičovské nebyl, ale zažil jsem si pár dní doma, když žena dostala zánět slepého střeva, byla prázdná lednice, že jo, dvě děti, rok a půl a 3 roky doma, které se o sebe nepostarali ještě, takže to, jako to bylo 3 dny pekla. A vlastně jako nevím, respektive nevnímám rodičovskou jako tak super institut. Přijde mi, že jako je dobré jej mít spíš kratší. A tím teda jakoby přejdu k té odpovědi, že co by bylo fajn, tak je mít co nejlepší služby od co nejranějšího věku, od jako těch 2 let, ale spíš jako od roku, jo, vlastně co se u nás stalo a jako sedlo nám to skvěle, tak bylo, že když se měla narodit 2. dcera, tak jsme měsíc předtím dali tu starší dceru do školky nebo do nějaké dětské skupinky. A vlastně tu 2. dceru, když byla maličká, takže vlastně se starala jenom o ní. Jo. A bylo to důležité pro ní strašně, aby se mohla starat jenom o ní, aby měli v tomhle tom i tu pozici stejnou, ty dvě holky.
A ta mladší teda potom taky šla v nějakých 15 měsících do téhleté dětské skupinky asi na dopoledne vždycky. A to mi přijde vlastně jakoby skvělé, protože pak jsem i já jakoby mohl se chovat mnohem, jako ten dopracoval, mnohem, jak to říct, rovněji, nebo měli jsme tu pozici jako mnohem vyrovnanější se ženou nakonec, protože jsem pro ty holky mohl chodit já do té školky jednou, dvakrát, někdy třeba víckrát týdně. Ona mohla začít dělat, zpátky se vrátit k práci nebo k jiné práci, kterou si mezi tím našla. Takže takhle služby od, řekl bych, co nejranějšího věku, v co nejlepší kvalitě. Takže vlastně by byla větší možnost volby pro ty rodiny. Někdo si chce užít tu tříletou rodičovskou dovolenou, a někdo naopak chce co nejdříve zpátky do pracovního procesu, ale chybí ty služby. Ano, jako tam, kde, nebo takhle, tam, kde někdo si to chce užít, tak chce teda ty 3 roky na té rodičovské být, tak tam mu dneska nic moc nebrání. Vlastně, co si myslím, že ty rodiče přesvědčí, tak je to potom takové finance. Ale pokud to má být nějakým způsobem vyrovnané mezi tím mužem a ženou, tak potom dostupnost služeb je zase klíčová. Děkuji. Já se domnívám, že by pomohlo, jak tady zaznělo, těch 48%, tak když by se jako odchtění přešlo spíše k realizaci, než jako jenom slibovat a říkat, jako já bych, když by jako to bylo možný to je, takže teď jde jenom o to pustit se do toho. Že to zatím tak nefunguje, můžu dokumentovat nakonec i z oblasti, za kterou tady jsem, protože třeba v roce 2018 peněžitých pomocí v mateřství bylo řádově 598 tisíc. Z toho mužů bylo 5 500. Ale to je ještě před rodičovským příspěvkem, tam, kde čerpali peněžitou pomoc v mateřství. A otcovská, tam je to číslo už lepší, přestože to není za celý rok, protože ta je od února loňského roku, ta dávka, tak bylo 43 731. Takže pokud tam si myslím, že je jako vidět, že se blízká na lepší časy. Pokud si dobře vzpomenu, případně mě opravte, kolik dětí se narodilo v loňském roce, a že se ten překryv tam nemůže být 100%, protože ta dávka je od února a statistický úřad to dává od ledna počet narozených dětí, ale myslím, že to bylo blízko 100 tisícům, takže pokud slyším 43, prosím, 114, takže se bavíme o nějakých 40% mužů, co využili dávku asi otcovské, a to je potřeba do toho ještě zmínit, že ne každý na ní vlastně dosáhne. No, v podstatě každý, kdo je nemocensky pojištěn, tak na ní dosáhne. Což les, kdo na OSVČ. Ale pokud třeba OSVČ nejsou nemocensky pojištěni, tak ty na ní nedosáhnou. Takže když budu velký optimista, tak si řeknu, že 50% z otců, kterým se narodilo dítě, tak A vzhledem k tomu, že to je až od února, tak v podstatě to tak ještě není celý rok, takže určitě těch 40%. A to je určitě větší procento než těch, kteří čerpají třeba tu peněžitou pomoc v mateřství nebo třeba potom ten rodičovský příspěvek a jsou s dětmi doma teda ještě po tu delší dobu. Každopádně ta otcovská dává těm mužům vlastně šanci na to, aby si to minimálně na ten týden, což je délka podpůrčí doby u toho otcovského, u té otcovské, tak aby si to jako i zkoušeli, co to obnáší. Byť je to v době 6 nedělí, kdy ta maminka ještě je doma, takže to není v plné míře. Tak tolik.
Já bych souhlasil s těma 48%, že je to trošku na, jako na hypotetickou otázku kladná odpověď, protože tím se nic moc neskazí. A přiznám se opravdu upřímně, že úplně nevím, co by se mělo zlepšit nebo co by se mělo dělat. Možná i proto, že vlastně ty lidi, mezi kterými se pohybuju, tak já jsem se v podstatě nesetkal jakoby s žádným negativním ohlasem na to, že jsem na rodičáku. Ty lidi, který znám, tak myslím teď teda tu mužskou část, tak se jako k tomu staví velmi dobře a v té rodině fungují vlastně, že si to dělají jako napůl s partnerkama. Tudíž z mýho pohledu úplně to vypadá, že to funguje docela hezky. A co se týče jako těch legislativních možností, tak tam nejsem moc kovaný, takže to je parketa z úzky mojí manželky a já vlastně fakt nevím. Tak upřímně nevím přesně, co by se mělo zlepšit, že z mýho pohledu vlastně jsou tady ty možnosti, je tady ta možnost a to je úplně super. Tak já souhlasím také s tím, že vlastně ta otázka byla položena jako hypotetická a možná víc než skutečně o tom procentu skutečného zájmu jít na rodičovskou, hovoří spíš o tom, o čem tady jste hovořil vy, a to je, že vlastně to vnímání těch mužů, kteří jdou na rodičovskou, si myslím, že už je i ze strany těch mužů poměrně jako pozitivní. Jo. Na druhou stranu si myslím, že jsou tady jednoznačně určité finanční bariéry, protože my víme z těch výzkumů, že jako většina muž je hlavní živitel rodiny ve většině českých domácností stále. Ale jsou tady i bariéry ze strany vlastně toho rodinného nastavení, protože to nejsou jenom muži, ale je to vlastně dohoda mezi těmi partnery a ty ženy si poměrně jako střeží své postavení matek v řadě těch případů, takže i to je vlastně určitou bariérou. Jinak já bych možná zmínila zase, jak tamhle... Jsem můžu do toho vstoupit jedním citátem. No. Když prezentu náš výzkum, tak pak za mnou chodí ženy a říkají, no já bych toho svýho nepustila na rodičovskou dovolenou, což tam vlastně je jakási mocenská pozice. Ano. Mě třeba v tom jako při tom výzkumu i zaujalo, pokud si to teda dobře pamatuju, že zhruba my jsme se ptali i na ty motivátory, jako proč by teda ti muži jako šli na tu mateřskou, a tam bylo v prvé řadě, že by jim to umožnilo navázat jako hlubší a lepší vztah s tím dítětem, což je jako hrozně pozitivní. A 30% mužů řeklo, že by to bylo pro tu rodinu finančně výhodné. Takže jako ono se ukazuje, že jsou i jakože ani v případě, že vlastně by to pro tu rodinu bylo finančně výhodné, tak ten muž se vlastně nerozhodne pro to jít na tu rodinu. A to zase souvisí s tím, že drtivá většina, aspoň v roce 2009, těch mužů otců tenkrát jako sdílela názor, že o malé děti se nejlépe dovede postarat žena matka. Takže to je další z těch věcí. Ale možná bych tamhle ještě řekla, že já mám teď synovce, který pracuje v Německu a narodilo se jim dítě. A tam je to vlastně nastavené tak, že nějak, jestli teda to říkám správně, určitě tady jsou lepší odborníci, ale že tam myslím, že 14 měsíců té rodičovské dovolené pro matku a 2 měsíce má otec. Ta dovolená je, myslím, plně hrazená, nebo ty ztráty jsou tam minimální. A ještě navíc, jako on si vlastně můžou tu dovolenou vybrat někdy v průběhu roku, dvou toho dítěte, dokonce snad až i déle, bez nějakého finančního nároku. A oni se na to šíleně těší, jak prostě si to vezmou dohromady, jak si vlastně užijou ty 2 měsíce jako toho společného žití jako s tím dítětem malým. Tak to mi připadá, jako, že je potom motivující určitě faktor. V Německu už výborně fungují třeba i otcovská centra. S jedním jsme spolupracovali v loňském roce, kde opravdu je to jen pro otce a vlastně vzniklo to díky tomu, že tam je část rodičovské přímo určená pro toho druhého pečujícího, což pořád většinou bývá otec. No já bych teda řekla, že hlavní bariérou v České republice, já pořád vnímám, je prostě gender pay gap, že se to té rodině nevyplatí, jako to bych řekla úplně jednoznačně, protože 22% je jako hodně a v tom žijem. Ale já vlastně jakoby hodně vycházím z té skandinávské zkušenosti, nejenom z Norska, ale žila jsem rok ve Švédsku a jakoby mám několik zkušeností ze Skandinávie a prostě
i na Islandu, i ve Švédsku, i v Norsku je právě to, co jste teď zmínila v Německu, že prostě část té dovolená je vyhrazena a není to týden jakoby těsně po porodu, který je super pozitivní samozřejmě v Česku, ale to je zkušenost, kdy se jako zžívá ta rodina s tím novým dítětem. To je úplně něco jiného než každodenní péče 2, 3, 5 měsíců. Jo? To se prostě nedá srovnat, když tam ten druhý partner není, což u nás se nestane, že jo? Ta žena tam je, protože ani pracovat nesmí. Že jo? Takže jako to mně přijde úplně jiná zkušenost. A samozřejmě, že jakoby ve Švédsku jsou ty statistiky, že třeba když je fotbalový turnaj, tak si všichni berou tu otcovskou dovolenou. Jako furt to jakoby je spojený s něčím, ale ta zkušenost, že prostě jakoby v rámci toho, oni mají většinou do roku a půl nebo do roku, tam je to samozřejmě daleko kratší než u nás, ale že v rámci toho období s tím dítětem ten muž je jenom, je prostě úplně jiná a vlastně má to strašně velký vliv třeba na rozvodovost, nebo tam už většina párů není sezdaných, takže na rozchodovost spíše, ale jako, že ta rodina je soudržná, protože to, že každý má tu druhou zkušenost, jak jste poznačil těžkou péči o děti 24 hodin denně, anebo to, že člověk musí fakt zajistit tu rodinu finančně, jakoby přispívá ke spoustě jakoby problému, který se tou zkušeností, že ho zažijou oba jako stejně, vlastně jakoby hrozně vede jako k spoustě kompromisu a k jakoby vyřešení toho ne rozchodem, ale nějakou domluvou, jo? Což jako když se podíváte na ty statistiky, tak rozchodovost po roce nebo do roka dítěte je úplně největší, pokud se nemýlím, jako v Česku po narození prvního dítěte. Jo? Takže to je hrozně zásadní. Mně přijde, že jako bavme se o těch překážkách, ale bavme se i o tom, co to jako celé společnosti jako přinese, když se ty muži více zapojí. Jo? To je fakt úplně jako... Jako ano, já jsem velice nadšená ze skandinávské zkušenosti. Nemusí to každému připadat jako nejlepší možná společenská úprava, ale třeba v mém pojetí toho, že mám dvě dcery, tak rozhodně bych jako spíš směřovala k tomu, že si budou moct vybrat jakoby, a nějakým způsobem budovat kariéru, která je na 10 let nevyloučí, protože jsou 6 let s dětmi nebo 9 let s dětmi, pokud chcou mít víc než 2 děti, což už je samo o sobě nestandardní. Jakože mně přijde, že fakt ta variabilita, a to je teda jako apel trochu na ministerstvo, protože celkově možnost variability i že si jakoby rozvolní tu mateřskou, že funguje jenom některé dny v týdnu, to všechno existuje ve Skandinávii. Je tam milion jakoby případů a dlouhodobých jakoby zkoušení různých variant té flexibility, která fakt přispívá k tomu, že se to jako mění a je to jako fakt norma v té společnosti, že ti muži tam prostě normálně o ty děti pečou od začátku. Když jste teď říkala mateřské, a myslela jste spíš tu rodičovskou. Rodičovskou, ano, já to často pletu, pardon. Jak říct ve 3 minutách něco, čím se zabývají výzkumníci a politici desítky let, že? Určitě bych podpořila tu variabilitu a pluralitu. Myslím si, že je důležitý myslet nejenom na rodiče profesionály, kteří poptávají co nejdřívější návrat zpátky do práce a dobrý služby. Je určitě důležitý myslet i na lidi, kteří nebo rodiče, kteří by se rádi užili tu rodičovskou díl, ačkoliv ty 3 roky v České republice si myslím, že je extrém. Je určitě důležitý mít nejenom ten Daddy's Week, ale Daddy's Month nebo placenou, rodičovskou, vyhrazenou pro otce, anebo tu, kde se můžou rozhodnout, kdo z rodičů, plus tu, kde se můžou rozhodnout rodiče, kdo z nich si ji vezme. A určitě je důležitá ta finanční motivace, jak vysoká ta rodičovská nebo peněžitá odměna v mateřství je tím, že se u nás platí 70% nemocenské a potom teda to odstupňování dávkování je určitě nesmírně demotivující pro rodiny, které často splácejí bydlení anebo bydlí v podnájmu a ty finanční náklady jsou hrozně vysoký. Potom, kromě gender pay gap, který už Zorka tady zmínila, je určitě důležitý přemýšlet vůbec o nastavení genderových vztahů ve společnosti. Tady padlo to, že nepustila bych muže na rodičovskou. No, tak si řekněme, když ho pustí, tak co za to má. A právě jeden z výsledků toho výzkumu otců na rodičovské byl, že když jde muž na rodičovskou, tak je hrdina a jako všichni ho obdivují, jak to zvládnul, jak je to super, jak prostě nabourává teda nějaký ty genderový vzorce, ale o těch matkách, který mu tohle umožní, když použiju ten stejný slovník, neslyšíme vůbec nic. Takže jenom i vlastně... To možná naše chyba, protože jsme se na to neptali.
Jsou krkavčí matky, ano, ano, no, dobře. Jo. Když slyšíme, tak jsou to krkavčí matky, které velmi pracují na tom, jak redefinovat ten slovník, což bylo jedno z těch zjištění našeho výzkumu, že si zjistili o těch krkavcích ledasco a že to u nich funguje vlastně celkem dobře. Ale je vlastně důležitý myslet na to, jaký ty očekávání jsou a když ty páry, ty rodiny teda jdou směrem, který není konvenční, není tím mainstreamem, tak myslet na oboje dvoje ty vztahy. Já jsem měla tady nachystaných víc těch poznámek. Možná bychom měli přemýšlet vlastně o tom, jak odstranit bariéry rodičovství, což je název tematického čísla jednoho časopisu, který spolueditoval Petr Fučí, který tady stojí. Něco jsou společný témata, jak vůbec podporovat, aby lidi, děti měli a mohli se o ně starat, aniž by museli zlevit výrazně ze svého lidství. A druhá věc je, jak motivovat muže, aby na tu rodičovskou dovolenou šli. Já jsem chtěla vůbec neříct slovo dovolenou, protože už v tom je samozřejmě zádrhel, když to pojmenováváme dovolená. A ta motivace určitě by byla, kdyby finanční kompenzace toho pobytu byla stejná, protože tím pádem by se aspoň mírně těm rodinám kompenzovalo to, že splácejí hypotéky a nebo půjčky, bez ohledu na to, jestli jsou to profesionálové nebo jestli mají základní vzdělání. Ty finance jsou určitě důležitý, ale myslím si, že to není jenom v tom, ta pestrost služeb, už bych se asi začínala opakovat, ale myslím si, že když by byly fixní doba pro otce a potom ta možnost volby, tak by tu kulturu otcovství, která už tady je, motivovalo i k těm činům a zároveň teda, aby ta rodina finančně nestrádala víc, než strádá teď. Dobře. Chtělo by se mi reagovat, ale nebudu, protože jsem slíbil, že dám příležitost vám, abyste se mohli zeptat. Tak začneme tady zepředu. Dobrý den, já jsem Jindřiška Andrsová, jsem přechodná pěstounka a měla bych tady určitý podnět pro pana Hejkala. Předávala jsem miminko do dlouhodobé pěstounské péče. Pěstoun v rámci toho, aby vlastně mohl s miminkem trávit co nejvíce času v rámci takzvaného předávání, podal výpověď v práci, nastoupil na úřad práce. V okamžiku fungovalo podání předběžné, v okamžiku, kdy toto předběžné opatření vlastně nabylo vykonavatelnosti, pěstoun šel na úřad práce s tím, že si podá žádost o mateřskou a bylo mu řečeno, že na ní nemá nárok, protože ochranná lhůta je pouhých 7 dní, což zrovna tady v tomto případě, a nebude to ojedinělý případ, je jakoby, bych řekla, špatně. Chcete na to nějak reagovat? Pokud jde o ochranu lhůtu, to znamená vlastně vznik nároku na dávku v době, kdy ten člověk už není pojištěn. A to je nesmírně složité. Dá se říct, že většina států kolem nás žádnou ochranu lhůtu nemá. Takže my máme teda ochranu lhůtu 7 dní, která platí jako obecně. U těhotných žen je pak 180 dnů. Takže my se zatím domníváme, že v porovnání s ostatními státy jsme na tom jaksi v celku skvěle. A je otázkou, že když někoho potom platíte a on není pojištěn, tak je to takový složitý. Vlastně se ti ostatní, kteří jsou pojištěni, na něj musí složit. Tady je podstata v tom, že toto je vlastně... Pardon. Pro mě je důležitá podstata v tom, že toto je vlastně pěstoun, který se rozhodl přijmout cizí dítě, v podstatě ulevuje státu, protože stát na tomhle dítěti ušetří a nakonec ten pěstoun v podstatě na tom prodělá. A nehledě na to, že mu byla podaná mylná informace. No, jako ano, ale navíc to byl pěstoun z jiného kraje. Tak v rámci toho, aby opravdu s tím miminkem navázal co nejlepší jakoby vztahy, tak to byla jediná varianta, protože v okamžiku, kdy jste od sebe vzdáleni 200 kilometrů, tak tam není možné navštěvovat miminko po 2 hodinách. Já jenom ještě, pokud jde o ty pěstouny,
tak na to nejsem specialista, na pěstouny, ale vím, že je jakási odměna pěstouna a v některých případech vlastně ten pěstoun působí dokonce jako zaměstnanec. Já nechci tady jako působit dojmem, protože tomu nerozumím, ale vím, že odměna pěstouna činí třeba 20 tisíc. Takže záleží tam na charakteru té... Říkám, tomu nerozumím, jako o tohle to jde. Takže to je otázka zabezpečení pěstouna v pěstounské péči. A to je součást... To je součást nepojistných dávek... Jestli do toho můžu vstoupit, dostáváme se hodně jinam. Já to chápu. Náhradním rodičovství se taky trochu věnuju. Já se odkopu, pohybuju se i na Ministerstvu práce a sociálních věcí právě v oblasti náhradní rodinné péče a tohle to vím, že je jedno z velkých témat, které se řeší i uvnitř Ministerstva práce, protože jsme si vědomí toho, že tam je tady to těsné místo a je to, není to úplně jednoduché nastavit, ale není to úplně záměr tohoto panelu. Je to poměrně výjimečná situace. Pěstounů si samozřejmě moc vážím a tohle to je úžasný. Nicméně ten panel tady k tomu není úplně. Chápu. Chápu. Honza. Dobrý den, dobré poledne. Jan Schneider, otec dvou dětí, ředitel jeslí. Já bych určitě chtěl moc podpořit to, co tady zaznělo, ten německý model, a to si myslím, že je odpověď, Lukáši, na tvoji otázku, co by víc pomohlo. Já si myslím, že ta šance za A vázání toho, že se to musí vyčerpat oběma rodiči, část toho rodičovského volna, část toho rodičovského příspěvku a ideálně tím německým modelem, to znamená tak, aby to mohli strávit třeba spolu, protože to si myslím, že to může nastavit. Zároveň bych byl ještě možná optimističtější v tom využití té otcovské, protože ona byla vždycky, a já to vidím ve svém okolí, včetně na sobě, že prostě místo otcovské jsme si vzali normální dovolenou a prostě ten týden jsme využili za mě teda konkrétně a myslím si, že v případě toho druhého dítěte je to hodně časté, jak to vidím, že jsem vzal to starší dítě a odvez jsem ho prostě na ten týden, aby maminka se s tím mladším dítětem mohla sladit a zároveň, aby to starší dítě, aby ta dcera prostě měla jakoby zase pocit té plné pozornosti a trošku jako se vykompenzoval tenhle problém a myslím si, že ten týden je málo, kdyby to bylo díl, tak už by to bylo potom zajímavější. Ale právě to mě vede k hlavní otázce na tebe, Lukáši, jestli, protože ten problém, který tady už zazněl, taky vnímám velice, protože já dokážu přebalit, dokážu vykoupat, dokážu vyprat pleny, to je jako všechno v pohodě, ale teda jako to česání té dcery, to je jako opravdu problém. Takže jak se chtěl zeptat, jestli LOM neplánuje nějaký kurz pro tatínky, aby se naučili česat dcery, protože se hlásím jako první a opakovaně a rád tam přijdu. Pouvažujeme. Tak se z toho stává skupina mužské své pomoci. Já jen připomenu, co jsi zmiňoval, a tady už i zasněla ten nápad mít část určenou pro toho druhého pečujícího, většinou teda by to byl otec, že tady vlastně před 6 lety zazněl nápad tehdy Oranžového klubu, aby část byla určena tomu druhému pečujícímu. Pokud by ji nevyčerpal, tak by to propadlo. A zvedlo to tak neuvěřitelnou, byl to jenom nápad, a zvedlo to tak neuvěřitelnou vlnu nevole, že v podstatě dali velikou zpátečku. A já osobně si myslím, já si jen taky souhlasím s tím nápadem, že to je něco, co by hodně pomohlo. Zároveň si myslím, že to tam dost naráží i na to, co tady bylo zmíněno panem náměstkem, na určité chybějící služby, nějaký ten té předškolní péče, jasně máte jesle a podobně. Že se to potřebuje celé řešit koncepčně, jsem rád, že máme
koncepci rodinné politiky, kde mimochodem právě s tím bonusem se tam se to nazývá bonus pro druhého pečujícího, se tam s tím pracuje, ale myslím si, že to je to to je naposledy, co se o tom mluvilo, když se dělala koncepce rodinné politiky. Od té doby se to bohužel nikde moc neobjevilo. Jo. Když svítí, můžu mluvit? Nebo až dostanu slovo? Jo. Dobrý den. Ideálně, až dostanete slovo a pak se podívat, že svítí. Dobrý den, Petr Fučík, Fakulta sociálních studií. Já jsem se chtěl zeptat kohokoliv, jestli aktivní rodičovství má také nějakou, řekněme, nějaký tradiční význam. Jo, že když jsem poslouchal ty definice, tak vlastně často se to vymezovalo vůči stereotypům nebo tradici a přijde mi, že možná nezamýšleným důsledkem takovéto podoby otcovství, aktivního otcovství, může být vytěsnění nějakého tradičního obsahu nebo konzervativního obsahu, nebo jak to říct, co já si vlastně ani nedovedu představit, protože z něho se postupně stává karikatura fotra, který po práci přijde dom, hodí nohy na stůl a kouká na televizi, že? Tak to je asi vůči čemu se často vymezují aktivní otcové a já taky se snažím, že? Ale vlastně, aby se tím jaksi nedevalvoval i ten nějaký model, já nevím, co vlastně je jeho obsahem, a na to bych se chtěl zeptat, jestli je nějaký tradiční obsah aktivního otcovství. Jo? A možná dřív definovaný nějak esencialisticky, že muž je někdo, kdo něco dělá, dneska třeba ne nutně, jistě, ale přece jen tradičně spojován s mužstvím, otcovstvím. Ivo, tak mě napadá. Mikrofon je na téhle straně. Já jsem tím malinko začala, že máme obecně problém s definicemi a tak, jak já vnímám ty změny genderových vztahů i rodičovských rolí identit, tak je to větší pestrost a tolerance k tomu, že se to dá udělat více způsoby. To znamená, je tady i něco, nebo aspoň výzkumy popisují tradiční otcovství, který bylo to chlebodárcovství a ta jako nezastupitelná role otce byla v tom živitelství. Co se proměnilo, ale trh práce se proměnil už několik desítek let zpátky, takže tohle je vlastně neudržitelné. Že otcovství v sobě skrývalo duchovní rozměr. Tak já asi si nechci odpovídat sám, jenom... Ne, to, jenom to spíš mě... jako porozumět, kam míříte otázkou. No, ta otázka vlastně míří k tomu, že spousta těch jako otcovských funkcí nebo rolí se tou diskusí jako vynechává bokem, jo? Že, tak chlebodárcovství a opatření dětí, to jsou ty servisní role, jo? Ale ta rodina má přece spoustu dalších rolí. To dítě získává nějaký kulturní kapitál, já nevím co. Jo? A jaké jsou ty role rodičů v tomto? A to aktivní otcovství, nebo vaše vize aktivního otcovství, to je to přebalování, nebo ještě něco dalšího? No, já přemýšlím, jestli jsme kdy věděli, co přesně bylo obsahy těch otcovských rolí už předtím. Jakože to, co je v knihách, ještě neznamená, že tak se to každodenně žilo. A ta pestrost sociální struktury je určitě jakoby veliká. Věřím tomu, že v křesťanských rodinách ta role otce má nějakou bližší vazbu, nevím, k Pánu Bohu třeba, ale a v jiných jinak založených rodinách to bude jinak, ale já bych byla velmi opatrná v nějakých jako snadných pojmenováváních a myslím si, že ty rodiny jsou nesmírně pestrý a stejně tak nejsou samozřejmě rodiny, kde je táta, máma, jakože jsou rodiny s jedním rodičem a tam tu roli otce zastupuje kdo. Je role otce jako tak nepostradatelná, že ji nezastoupí žádná jiná mužská osoba v tom rodinném zázemí. Kromě toho roli otce už poměrně dost dávno převzal stát. Takže vlastně je velká otázka, jako k čemu ti otcové ještě jsou, když se bavíme o reprodukční medicíně. Tohle by ale neměl být výstupem. Tak bychom se mohli dostat ještě úplně někam jinam, kde asi vůbec bychom nechtěli být. Ano. Ano. Petra Tengler, možná jenom ještě, myslím, že Ivana skončila. Já úplně nevím, to je strašně široký téma, co si otevřel, Petře, tak nevím, kterým směrem se ubírat, ale tak pokud se třeba zhodneme na tom, že velkou roli toho, co konvenčně tradičně zastával otec, převzal dávno stát,
trh práce se proměnil tak, že jako dva příjmy jsou v České republice naprosto nepostradatelný, tak vlastně to hledání nových cest a hledání nových uspořádání, hledání uspořádání takových vztahů, aby ty rodiny fungovaly, třeba teprve se budou nabízet ty odpovědi, co teda to teďka znamená. No, řada konzervativně založených lidí a nebo představitelů katolické církve by nám řekla, že jako to je pohroma světa teďka, co se děje. Takže záleží na tom, kdo má odpovídat. Já jsem se cítil trochu, že to míří ke mně ta otázka, tak abych to jen tak nepřehodil na druhou stranu. Není to jen o tom přebalování a podobně. Já myslím, že to je o sdílený péči a zároveň si tátové uvědomují a jsou na to výzkumy a i poměrně rozsáhlí, který ukazují, že tátové se chtějí podílet na péči a že vlastně otcům z těch předcházejících generací to bylo něco, co jim chybělo. Oni měli tu pozici toho chlebodárce, zajišťovatele bezpečí, když sáhneme ještě do větší minulosti a podobně, ale vlastně ten rozměr té interakce s dítětem tam byl minimální. To, kam dokážeme sáhnout. A když se podíváme i zpátky třeba 50-60 let, tak za tu dobu se otcovství poměrně zásadně změnilo vnímání otcovství. A ze začátku to bylo, když půjdeme do těch 60 let zpátky, tak to bylo hodně o tom, co Iva zmiňovala na začátku, že to byli ti tátové, kteří si hráli a zajišťovali ten program, řekněme, zábavný, takový ministři kultury a ministři sportu. A teď už se dostávají i někam do pozice ministra zdravotnictví a sociálních věcí. A to je, kde chtějí taky být. Takže tam je nějaký posun, ale myslím si, že tam potřebuje být interakce vlastně obou rodičů. Ano, to... Ten tam potřebuje být taky, to souhlasím. A pak potřebuje najít toho premiéra, že? Takže já vidím, že tam posun je, ale je to pořád nějaké definování. A i se samozřejmě zabaví o tom, co to vlastně je tradiční rodina a co to vlastně je tradiční otcovství. Ale to si myslím, že opravdu je za hranice už našeho panelu. Asi jenom to můžu doplnit nebo otázkou. Petra Tenglerová Heřmanek, já pracuji jako rodinná terapeutka, psychoterapeutka a vedu rodinné centrum, že vlastně moje klinická zkušenost je, že rodiče vymizeli ze života svých dětí, takže pro mě vlastně rodičost péče nerovná se rodičovství. Rodičovství má pro mě prostě širší, hlubší význam a my se tady bavíme o aktivním otcovství a já jsem to hodně zatím vnímala jako o té péči, ale my si tu péči můžeme koupit, nebo stát nám ji zaplatí, to jsou všechny ty služby péče o děti, ale já nevím, jestli ti z nás, z vás, kteří vlastně tu službu využívají, tak chtějí, aby jejich děti měli ten vztah s tím pečujícím, anebo měli primární vztah s tím biologickým rodičem. Já v tomhle pořád jako úplně nemám jasno, tak jestli k tomu je nějaký nápad... A dřív jako rodiče byli více aktivní, jako rodiče, myslíte? Myslím, že to souvisí s tou aktivitou. Že to souvisí jako s aktivitou, ale pokud je rodič aktivní v práci a tráví většinu svého bdělého času v prostoru zaměstnavatele... To je 5 let, myslím, standard. S tím bych nesouhlasila. No, nebyla rozdělená soukromá veřejná sféra, ty děti se učily za pochodu, ty domácnosti byly zároveň jednotky produkce. A rodiče měli představu, co ten tatínek v té práci dělá, měli nějakou konkrétní představu, i ho třeba viděli. Že oni... Já nejsem praktikující katolička, teda teď už mám potřebu říct, jo, ale jako pak mám prostě klinickou zkušenost, že dětem chybí rodiče a prostě mě to trápí a potřebuji vám to tady jako říct. Tím jsem se o sebe dostatečně postarala, předávám mikrofon. Já mám ten mikrofon u sebe, ale už jenom krátce. Ona se taky strašně změnila ta společnost a změnilo se očekávání od toho, co to jako znamená teda být tím rodičem. Možná ale byste si jako vy dva rozuměli v tom, jak tu otázku kladete ve smyslu, jako co to teda je být rodičem nebo být otcem, kromě toho každodenního dělání otcovství. No já mám pocit, že se to jako výrazně mění a že to je různý v různých sociálních jako bublinách, se dneska říká. Nevím, a já bych poprosila Petra o odpověď, teda, když to tak jako... Já to už nevím. Já jsem se, mě to prostě chybělo, že tam je
zároveň pořád jenom péče, jo? To je všechno, to je, já nebudu... Funguje. Já si myslím, že vlastně z té péče, z té intenzivní péče dojde možná tomu rodiči víc, jako co je ten vztah a to pouto je tam opravdu, i když to zní jako kliše, tak je tam to pouto takový, takový intenzivnější. Nevím, jak to říct, až mi to někdy připadá jako samozřejmý, ale zároveň se pořád uvědomuju, že bych to neměl, kdybych s tím dítětem netrávil tolik času. To znamená, že jako skrz tu intenzivní péči, která je jakoby víc než, než teda ten, ten otec, otec bavič nebo otec, který přijde z té práce, tak, tak tam vlastně pochopím, jak, nebo vzniká ten intenzivní vztah. A tam potom si jakoby uvědomuju, co to je, co to je být tím rodičem a jaký, jaký, jaký to má možnosti. A myslím si, že tam vzniká prostě to, to pouto. A pak to chápu vlastně obě dvě strany. Zorko, máte mikrofon? No já, právě, něco říct? No já právě přemýšlím, jestli teď není nejvhodnější čas na to video, to video který si můžu teda poprosit. Ještě než se to zapne, tak dám slovo tobě. To chviličku trvá, než se to zapne. Mě napadlo, že ty otázky, které si tady klademe, je vůbec jako, co to je rodičovství a možná má smysl si tuhle otázku klást v době, kdy roste podíl dobrovolně bezdětných. Jakože to, to je potom jakoby ještě to téma, jako mít děti a nemít děti. Já říkám, zase se posouváme jinam. Já si myslím, že jako je to důležitá otázka rodičovství a otcovství je vlastně součást nebo podmnožina, by se řeklo, rodičovství. Prosím. A já doufám, že to tak zůstane. A teď se vlastně trochu vrátíme k tomu otcovství tím videem. Já bych reagovala tím videem, který vám trošku představím, jakoby na ty vaše dvě otázky, protože podle mě to souvisí s tím, nebo já to tak vnímám a bylo to hodně velký téma té konference Aktivní rodičovství, jak se to jako proměňuje to rodičovství a část jako attachmentu a celého toho jako kombinace toho velkého sociálního tlaku na to zapojení se do pracovního procesu co nejdřív versus to být se svýma dětma a věnovat se jim a ne zaplatit si službu, která mi ty děti vychová. Což samozřejmě je otázka, pro každého to, ta hranice je někde jinde, ale tady ten chlapík, který vám za chvilku něco představí, se jmenuje Duncan Fisher a dělá, zabývá se dlouhodobě výzkumy jako neurozměn na mozku, které vznikají jak v dítěti, tak v tom rodiči, podle toho, jak moc tráví času. On to má jakoby od miminka přímo kůže na kůži a dále to tam mluví. Je to takový krátký příspěvek, ale on, když si zadáte to jeho jméno, tak můžete najít spoustu informací. A teď už bych to asi nechala pustit a můžeme se pak bavit o tom, co tam řekne. Je to anglicky s českýma titulkama, nevím, jestli vzadu úplně uvidíte. A mluví to z tady tohohle projektoru, tak nevím, jestli uslyšíte tu angličtinu. Prostě, když tak vám to dopovím. Science,
Já bych možná ještě doplnila, že když si najdete to jeho jméno, on má několik organizací ve Velké Británii, které se tím zabývají, a když si najdete to jeho jméno, tak je tam odkaz i na ty neurostudie, o kterých teda on moc nemluvil, ale on v podstatě říkal na té přednášce, na té konferenci, že to jakoby skrze to, že se mění a navazuje se ten attachment jakoby i mezi tím druhým rodičem, tak vlastně to jakoby mění zpětně celou společnost, že prostě ta kvalita těch vztahů je úplně jinde. A to je ta reakce na to služby versus bytí s dětmi. Já možná ještě bych k tomu tématu, které tady zaznělo, mě napadá, že ono jde vlastně o to taky, aby ten čas, který vlastně ty rodiče, otcové, ale i matky tráví s těmi dětmi, aby byl nějakým způsobem smysluplný. A myslím ti teď ten volný čas, který spolu tráví. Samozřejmě, že existují rodiny, že matka je třeba nebo otec je s dětmi doma a pokud jim na celý den jako zajistí nějaké ty základní potřeby, teda tu péči, ale pokud jim prostě pustí televizi nebo jim prostě dá do ruky tablet, tak nevím, jestli se tím buduje ten vztah, přestože je ten rodič doma lepší než u rodiče, který sice chodí do práce, ale když se vrátí, tak vlastně si s těmi dětmi povídá, čte a diskutuje s nima. Takže to podle mě je také téma o tom, jak smysluplně trávit ten čas s dětmi, protože to rodičovství já vnímám, že i o nějakém předávání hodnot těm dětem, které vlastně sdílíme, a i o předávání nějakého vzorce jako té rodiny, to, jak funguje ta rodina. A myslím si, že samozřejmě jedním z těch témat, které v současné době jsou hodně aktuální, je právě i to, že díky vlastně té rostoucí třeba mediální vybavenosti dochází jako k velké individualizaci právě i těch volnočasových aktivit a ty rodiče vlastně tráví nebo ty děti tráví mnohem méně času třeba společně s těma rodičima právě nějakými smysluplnými společnými rodinnými aktivitami. Já se pokusím do toho vnést další téma. Před asi třemi lety proběhla ve Spojených státech studie na University of Massachusetts a výstupem toho bylo podpora otců od zaměstnavatelů. Ukázalo se, že tátové chtějí být se svými dětmi, což tady opakovaně si připomínáme, ale tím, že jsou v té pozici toho hlavního živitele, tak vlastně jsou nespokojení. Jsou nespokojení i v práci, jsou pak nespokojení i vlastně se svým otcovstvím. A doporučení těch výzkumníků bylo, aby se změnilo uvažování zaměstnavatelů směrem k podpoře rodičů, ale teď teda budu držet aktivních otců nebo pečujících otců, tak, aby mohli více trávit čas se svými dětmi. A ukázalo se, že ty firmy, které to dělají, tak vlastně mají loajálnější zaměstnance v otcích, kteří tak často nemění práci. A i ta zkušenost, co my třeba máme ze seminářů, které realizujeme pro táty, tak je ta, že tátové začínají si spíš hledat práce podle toho, aby mohli být více se svými dětmi a ne podle toho, kolik vydělají. Jasně, že se můžeme bavit o tom, že si tuhletu debatu vnitřní můžou dovolit otcové, kteří třeba jsou v nějakých určitých příjmech, ale mě to vede k otázce, kterou chci vám položit, jestli vy vnímáte, že můžou směrem k otcům nějakým způsobem přispět zaměstnatelé. A případně jak, jestli tam je i nějaká role. Hodně jsme zmiňovali jsme stát, co by mohl udělat, ale jestli k tomu mohou přispět i zaměstnavatelé. Já se omlouvám, Radka Mužišová, přechodná pěstunka. Já si myslím, že ten zaměstnavatel, když bude vědět, že ten táta, který chce být, buď to teda do těch, jak teďka je teda otcovská dovolená, tak on jí musí vlastně vyčerpat, pokud jsem dobře pochopila, ten týden. Ale pokud on si ji bude moct
jako vyčerpat třeba po dní, po dvou, tak to pro něj bude podstatně lepší. Já jsem byla na prvním kulatém stole, kdy tenkrát paní Maláčová vlastně přišla s tím letím, že to bude. A bylo tam řečeno, že vlastně otcovská dovolená bude možnost čerpat do 6 týdnů věku dítěte od narození. Já jsem to připomínkovala, za to moc děkuju ministerstvu, že se to chytlo, že vlastně tam je i od propuštění ze zdravotnického zařízení. Je tady spousta rodin, kterým se narodí předčasně narozený dítě. Jsou 3-4 měsíce v inkubátoru a pak ta rodina potřebuje tu podporu. A ten táta je tam nezbytně důležitý. A teďka se setkávám třeba s praxí, že by chtěli vyčerpat, že bych se chtěli věnovat té tatínci, chtěli by si to vyzkoušet, toho miminka se bojí. Nechtějí to vyčerpat právě v tom, v té ochranné lhutě, co to je vlastně daný zákonem, ale chtěli by to čerpat třeba půl roce, v roce. Jo, tak spíš jako podmět a i ten zaměstnavatel si myslím, že pro něj je podstatně lepší, když ten člověk jako ten muž nezůstane týden doma, ale třeba jeden den a může si to jakoby čerpat, že si třeba prodlouží nějaký víkend a s tím dítětem jako je. Ale to vlastně říkáte zase zpátky ke státu, aby to nějakým způsobem... To sice opravdu. Ano, ale i ten zaměstnavatel, protože mám spoustu známých, který zaměstnávají lidi a i ten třeba můj kamarád, který zaměstnává 200 lidí, říká, pro mě by bylo podstatně lepší, já s tím nemám problém, ale je pro mě lepší, když si ten člověk to bude moct vyčerpat postupně, než jednotlivě a podpořím to. Děkuju. Hanko. Jo. Hana Kroupová, mediátorka a Rodinné centrum Olivy z Olomouce. Já bych se vrátila k tvé otázce. Já mám totiž pocit jako z pozice mediátorky, že nejvíc aktivizuje muže pro péči o děti rozvod, což je teda jako fakt dost blbý, protože vlastně, když ty klienti tam chodí, tak ty pozice jsou takový většinou, neříkám, že vždycky, ale většinou. Já jsem matka, já jsem pečovala 24 hodin denně, ty ses nestaral a najednou chceš děti do střídavé péče nebo do výlučné péče. Jo? A vlastně ty muži jako si uvědomí, až se rozvádějí, že vlastně o ty děti stojí. Ale často je to tak, že dlouhodobě se jim jako věnovali až po té práci, až co zbylo, nebo jestli vůbec. Protože brali tu ženskou roli nějak. Tak to je jenom moje zkušenost. A pak ještě jednu, co se týká toho pečujícího muže a ženy, že jsem měla i takovou kauzu, kdy vlastně muž tím strašně argumentoval, že ta žena se nestarala, že on byl ten, kdo se staral, takže vlastně to vnímání té společnosti je tak nastavený, tak jako hodně, že mužům se do toho vstupuje jako hůř, a ta žena zase je vnímaná jako krkavčí, že pro fakt jako, co to je za ženskou, když ona se nestará o to malé dítě. A když se ještě jednou pokusím to vrátit k těm zaměstnavatelům, jestli vy tam vnímáte nějak roli, možnou roli zaměstnavatelů, co by mohli udělat? A nebo naopak, čím jim to ubližuje? Já, když na to můžu odpovědět ze pozice zaměstnankyně nesehnutí, tak my máme jakoby už 5 let nastavenou otcovskou dovolenou, která trvá 14 dní a je to jako benefit pro ty muže. Takže jakoby, kdyby zaměstnavatele chtěli, tak si tento benefit můžou vytvořit sami. Jo, to jako ano, není to pro ně nějak extra finančně výhodné, ale samozřejmě to zvyšuje nějaký kredit toho, co jako zaměstnavatel těm zaměstnancům poskytuje. Takže pro nás je to jakoby ani ne taková novinka, jo. Ten loňský státní akt. Já bych tedy možná ještě zmínila nějaké ty výstupy těch našich výzkumů, které ukázaly, že vlastně teda v tom roce 2009 většina těch zaměstnavatelů o nějaké dlouhodobější strategii podpory aktivního zapojení otců neuvažuje. A nebo neuvažovala v té době. A docela zajímavé bylo, že jako u většiny těch personalistů dokonce jakoby přetrvávaly ty představy, že vlastně jako je to ta péče o ty děti je vlastně záležitost žen zaměstnankyň. Tam už jako oni na tom byli nastavení, tam jako očekávali, že teda ty ženy si budou říkat o ty benefity, ale u těch mužů vlastně jako oni se tvářili na jednu stranu, že jim je nabízejí, a na druhou stranu tam bylo jako cítit z těch rozhovorů s nima takové to vlastně, že neočekávají, že ty muži si o to budou říkat, jo. A takové to bylo i, že jako
ti otcové si o ty benefity vlastně neříkají a otcové říkali, ale oni nám je nenabízejí. Takže já si myslím, že velký prostor tam určitě je, jak podpořit vys třeba tady ten konkrétní příklad. Myslím si, že pokud by prostě třeba v době nemoci dítěte zaměstnavatel dal muži plnou mzdu, zase je to trošičku o těch financích, takže by to určitě podpořilo to, že by muži zůstávali častěji s dětmi, když jsou nemocné. Zajímavé ještě tenkrát bylo, že 30% nebo kolik to bylo těch mužů říkalo, že jim zaměstnavatel neumožňuje chodit s dítětem k lékaři, což je vlastně, na což mají právo ze zákona. Takže tam jako i ta informovanost vlastně těch otců o tom, co mohou nebo nemohou, se ukazovala být velmi nízká. Tak nevím samozřejmě, jestli se to od té doby změnilo nebo tak. Je ne. Mě napadlo takovej jako team building a la S tebou mě baví svět, kdyby prostě ten zaměstnavatel umožnil, dejme tomu nějakým chlapům, který mají teda děti doma, a domluvili by se mezi sebou, měl bych být třeba nějaký určitý počet, že prostě s těma dětma někam pojedou, nebo že s nima prostě budou, a tomu zaměstnavateli by to takhle předložili, tak že on by jim jakoby poskytnul v podstatě dovolenou na tohle, mimo rámec normální dovolený. A oni by, jako já vím, že to zní jako science fiction, ale když si to jako představím, že ty chlapy by to prostě fakt udělali a někam by s těma dětma jeli a ještě by věděli, že ten zaměstnavatel jim to umožnil, tak podle mě to jsou věci, které potom vytvářejí jako velice dobrý vztahy na všeobecně prostě, mezi zaměstnavatelem, mezi rodičem a mezi dětmi. Myslím, že už by to bylo vnímané jako diskriminace. Halko? Halka Jaklová a Perio. Já k tomu mám ještě jeden nápad, že by mohli otcové vlastně jít do práce s těmi dětmi a být tam s nima třeba den, dva dny, aby ty děti s nima dělaly ty věci, které tam ty tátové dělají. Je to dobré teda i pro ty matky. Já myslím, že to že by rodiče častěji brali ty děti. Jak jde? Jasně. Ještě poslední dotaz. Majka Staňková, já provozuju dětské rodinné centrum a dětskou skupinku, takže jsem ta zaměstnavatelka. A já pochopitelně strašně moc fandím všem, kteří se snaží pro tu rodinu udělat co nejvíc. Já jsem baby friendly zaměstnavatelka a moje zaměstnankyně a zaměstnanci jsou šťastní, že teda jim věnuju tu pozornost a že můžou být se svými dětmi. Nicméně musím nahlas také říct, že ono pochopitelně vymýšlíme způsoby, jak by ten zaměstnavatel mohl co nejlépe být vstříc těm rodinám, ale on sám v tom je poměrně znevýhodněn potom. Čili ono ve chvíli, kdy já umožním těm svým ženám a těm mužům, aby byli se svými rodinami, znamená to, že se prostě za tu kasu postavím já a zase já nejsem se svými dětmi. A než na to, abych zaplatila, tak jak říkáme, dovolenou lidem, kteří jsou se svými rodinami, já musím v tu chvíli zaplatit někoho dalšího, kdo tu práci odvede. Ale od zdaním a všechno, já vlastně jsem úplně stejně zatížená, takže já bych si strašně moc přála, aby všichni zaměstnavatele měli výhodné podmínky stanovené státem, aby vlastně jsme mohli potom takhle pěkně umožnit to těm svým zaměstnancům a všichni byli baby friendly, takže to je spíš takové to přání. Také bych možná sama za sebe jenom v rychlosti řekla, že mám pocit a trochu obavu, jestli to, že vlastně se snažíme určit, jak by to mělo být správně pro ty otce. Jestli vlastně mám obavu, že to úplně nevyřešíme, protože třeba když já se kouknu na to, jak se mnou sdílí maminky, protože pracuju se ženami před porodem i u porodu a po porodu, ne vždycky tu otcovskou dovolenou vítají, protože to znamená, že mají o práci navíc. Protože prostě to, že je tam ten muž, který se ráno probudí, má dovolenou, ale zeptá se, co bude k snědku, tak to vlastně není úplně ta pomoc. Čili já se obávám, nebo myslím si a doufám, že stejně prostě, i kdybychom stanovili, že ty dva měsíce to budou, který ti muži budou s tou ženou doma, a ať si to vyberou po jednom dni nebo po pěti dnech. Stejně si myslím, že je to na těch mužích, a ne, že stát vzal otci tu roli. Ten otec si pořád tu roli může vzít sám a myslím si, že by měli být skutečně aktivnější, že bychom ty muži, já jsem matka tří synů a já se strašně snažím vychovat ty své budoucí otce mých vnoučat tak, aby pochopitelně tu práci dělali automaticky. Ale obávám se, že vlastně to otcovství není vždycky chápáno úplně tak, jak by mělo.
a že prostě ten otec by měl být aktivní sám od sebe a ne protože mu to určí stát. Ale tady se dostáváme do roviny špatného vzdělávání, toho, že prostě výchovné procesy nefungují tak, aby vlastně tohle jim bylo dáno. Takže já moc děkuju za tu aktivitu, nicméně trošku to jako zpochybním tím, že si nejsem jistá, jestli jakékoliv stanovení čehokoliv tu situaci vyřeší. Asi děkuju, to není otázka, jo, pardon. Děkuji za příspěvek. Začíná se nám pěkně rozproudovat, jsem si naběh, debata a to je nejlepší okamžik zastavit. Bohužel budu muset zastavit, ale nicméně, já bych na to ještě chtěl reagovat. Já to vnímám, jak pracujeme s otcema už poměrně dlouho, vlastně kolem více jak 10 let, 13 let, tak vnímáme ten velký posun v tom, jak tátové se chtějí zapojovat do péče, do výchovy a brát si nějak roli zpátky. Řekněme, v něčem vlastně každý z těch tátů je objevitelem, protože vlastně, když půjdeme vždycky o generaci zpátky, tak zjistíme, že ten táta té minulé generaci fungoval jinak. Že my jako tátové se jen složitěji můžeme učit od svých otců, protože oni fungovali v jiné společnosti a musíme si to sami pro sebe definovat, aby nám v tom bylo dobře i v interakci s partnerkou, s maminkou našich dětí. A já mám naději a vnímám, že se to děje a tátové si chtějí brát ty kompetence a hledají ty cesty. Na druhou stranu vím, že když tomu stát trochu pomůže, tak to bude já osobně třeba jsem fandou toho bonusu, když budeme mluvit o té rodičovské zpátky, ne tedy, že by byli doma oba rodiče, ale to, co je třeba v Německu a běžně ve Skandinávii, že prostě je to za sebou. Skandinávský model je většinou tak, že to jsou 3+3+3 měsíce. 3 jsou pro matku, 3 jsou pro otce a 3 jsou pro toho, kdo si to vybere z těch dvou. Takže tam nedochází k tomu, že jsou zároveň. A tohle, co já vnímám, to by předešlo i tomu, a co bude k snídani. Jo, protože on by byl doma, musel by se postarat. Takže já vnímám, že tady je někam ten posun a říkám, i ta koncepce rodinné politiky s tím počítala. V danou chvíli se, co já vím, k tomu nic neděje. Nicméně, opravdu se blížíme ke konci. Chvíli jsem si říkal, co tady hodinu a půl budeme dělat a teď si říkám, že bychom mohli ještě hodně dlouho povídat. Nicméně, abych chtěl dát ještě prostor vám všem. Kdo má mikrofon v tuhle chvilku? Ivo, ty? Ne. Tak si ho prosím tebe vem, Ivo. A jestli byste každý za sebe mohl říct na závěr něco k tomu tématu, co si říkáte, že by mělo určitě zaznít a budete mít ten benefit, že už na to nikdo nebude reagovat. Že to prostě bude takové vaše poselství k tomu tématu. Svítí. Já jsem moc ráda, že tady padlo to téma péče mužů o děti po rozvodu nebo po rozpadu partnerství, protože setkávám se s tím opakovaně taky. Takže to poselství, to take home message je, že vlastně bychom měli přemýšlet o tom rodičovství v kontextu celého životního cyklu nebo v kontextu všech těch různých etap a uspořádání a toho, co se může stát a nezaměřovali se jenom na ty první týdny a měsíce péče o to zejména první dítě, ale vlastně přemýšleli o tom, co to znamená pro celý ten rodinný cyklus třeba. Já bych asi si dovolila ten apel na ten stát, protože mně přijde, že jak pevně věřím prostě kvótám, tak si myslím, že bohužel v tomhle ten stát má nějaký možnost toho tlaku, že když prostě ty dva měsíce té rodině nezaplatí, tak si to rozmyslí, jestli tam toho muže nepošle. A tam dochází k té zkušenosti, která je podle mě nezaplacení. A to bych trochu jakoby apelovala, jestli by se to nemohlo nějak urychlit tady tohle. No, samozřejmě těch věcí, které mě k tomu napadají, je celá řada. Já si myslím, že samozřejmě asi nejdůležitější je podporovat přirozené zapojení otců a podporovat vlastně to společenské vnímání toho otcovství, jak už se děje.
Ale na druhou stranu si myslím, že je jako důležité, aby jako lidé, jak matky, tak otcové v té rodině cítili nějakou jako svobodu a volnost toho rozhodování, aby tady jako zase nevznikaly nějaké nové společenské normy a tlaky. Protože jedna z těch jako věcí, o které jsme třeba nakonec jsme o ní nezavadili, ale byla jako jaké negativní teda jako věci bychom vnímali spojené s tímto tématem, tak mě právě napadá k té mojí sociální, jak se říká, bublině, že třeba to, že se stalo naprosto přirozeným účast otců u porodu, tak vlastně začíná být jako pro některé táty, kteří mají prostě různé důvody, proč tam prostě jít nechtějí, tak jako začínají cítit z druhé strany takový jako společenský tlak, jak to, že ty jsi nebyl u porodu, nebo ty jsi nebyl u porodu. Takže já jenom bych chtěla říct, že je hrozně fajn mít tu volbu rozhodování, a kdo chce být s dětma doma, ať už je to matka nebo otec, ať jsou 3 roky doma, a kdo chce jít prostě po, já nevím, 14 nebo pár měsících do práce, tak ať se vrátí. A že určitě, co je třeba hrozně moc podporovat, jak pro otce, tak matky, a to je další téma, které tady nezaznělo, jsou prostě částečné úvazky, ve kterých je Česká republika na tom pořád jako velice špatně. A to si myslím, že jakoby umožnilo tu flexibilitu. Děkuju. Ať už je ten rodičák jakýkoliv, tak jsem získal něco naprosto unikátního jakoby pro sebe, pro svůj život, bez čeho si vůbec nedovedu představit už teďka, že bych to neměl. A chtěl bych prostě v momentě, kdy se já budu bavit, že se bavíme o té podpoře otců, když se budu bavit s nějakým chlapem, ať už bude jakýkoliv, tak bych chtěl získat schopnost mu vlastně ukázat to, co jako on by tím mohl získat a vyvolat v něm vlastně tu touhu potom, aby to zažil, aby si to zkusil. Pokud bych takovouhle schopnost měl, tak myslím, že i kdyby to bylo pár prostě jedinců, tak jako by to bylo naprosto cílený konkrétní odhodlání. Díky. Z hlediska dávek nemocenského pojištění si z toho odvážím vlastně tady odsaď takovou tu zkušenost, že zavedení otcovské, teď je na prahu vyhodnocování, ještě vlastně oficiální vyhodnocování neproběhlo, ale i z té diskuze tady vyplynulo, že těm, kteří byli proti zavedení té dávky, můžeme říct, že jako praxe ukazuje, že to byl, možná to zní jako fráze, ale krok správným směrem. To rozhodně. No a přemýšlím, odkud to vzít. Já když jsem četl anotaci, vaši anotaci, tak tam je jedna otázka, jestli je na tomhletom něco nebo může něco negativního. A přemýšlel jsem o tom a napadlo mě, nebo to, co mě napadlo, je, že doma vidím, že naše holky jako strašně bojují o mámu a o její pozornost. Je to někde jako hodně ostré. A vlastně mě zajímalo by mě zkušenost takhle jako z rodin, kde otcové jsou třeba na rodičovské dovolené nebo se starají více, nebo pečují více takhle než ty matky. Jak v takovýchhle rodinách potom fungují ty děti, jak fungují jako k těm rodičům a jak fungují navzájem. Ta naše zkušenost je jako, nakonec bude v pohodě, ale je zřejmá, jako nějaká absence jakoby, té pozornosti matky, tam je zřejmá. A zajímalo by mě vlastně, jak to, o čem se tady bavíme, a to, co říkáme, že jako si ušlo nějakou cestu za těch 12 let, tak jak to vlastně vypadá v těch rodinách, jak to vypadá v praxi, tady by se přimlouval vlastně za nějaký výzkum nebo pokračování nějakého jako bádání v tomhletom. Děkuju, jste přinesl velké téma na třeba nějaký další workshop. Díky moc vám za to, že jste
byli bedlivými posluchači, že jste přispívali do diskuze ať svými otázkami, anebo i svými příspěvky. Moc vám děkuju za váš pohled na téma. Bohužel musíme končit, ale díky za to, že jsme měli možnost věnovat chvilku otcovství a v naději, že jako rodiče si budeme brát tu zodpovědnost za výchovu dětí a budeme ji držet, se s vámi loučím a přeju dobrou chuť.